Dneska je 27. června 2025. My se vydáváme na náš výlet do Algonquin parku. Tentokrát toho máme málo a jedeme v sestavě já a Andulka, protože jedeme na jezero Opeongo, kde si půjčíme kánoj a tu kánojí odplujeme někam dál na sever, kde se potom utáboříme někde na břehu toho jezera na 2 noci. Jedeme. Tak trošku nám prší, ale už jsme v Algonquin parku a jedeme si půjčit lodičku a vyrážíme. Jsme na Opeongo Store, u jezera Opeongo. Jsme na místě. Jdeme stavět stan. Motilci mají nějak rádi můj baťoch. Máme tučnou krásnou 16-stopovou kánoj pro 2. To je lehká kadlarová. Máme krásně udělanou tarpu. Bylo trošku práce teda, ale nakonec to myslím super. Jsem to ještě malinko upravil, tady použil kořené na upevnění šňůry. Tady se nám připravuje první večeře. Dneska budou kuřata, brambory, zelenina a tak dále. Tady je dnešní večeře připravená. To dobrý? Jo. Jo, dobře. Takovýhle tady je výhled ze záchoda. Jsme se probudili do krásného rána. Jsme na stanovišti číslo 58. I když to už je starý číslování, teď už se ty místa tady nečíslujou, tady se rezervuje prostě místo kdekoliv, pak se nějaký najde. Ale podle starého číslování to je 58. Je tady nádherný, jsme asi, nevím, 6 kilometrů od auta, 6 kilometrů pádlování, což nás čeká zítra během vlastně celého dne.
Všude přítomní motýlci si oblíbili naše konzervy. Tam z nich se odráží teplo, takový máme rádi prostě teplo. Andulka dostala po ránu čajíček. Je dobrý? Yeah. Tak dobře. K snídani si děláme ovesné vločky. Mňam, mňam. Tak Andulka má dneska k obědu gulášek, že jo? Jo. Tak jo. Tady se připravuje můj gulášek. Tady je, co jsme měli dneska k obědu. A Andulka říkala, že ten vegetable beef by asi chutnal jako pověda sárence. A ten můj byl taky dobrý. Takový gulášový, víc omáčkový. A Andulka byl víc takový zeleninový a takový sosový. Dokonce i čerstvou zeleninu máme. Teď jsme dojedli okurky, předtím rajčátka, teď máme ještě tady papriky. Tak jsme vyrazili na ryby a hledáme portáž tady k jezeru, který je kousek od nás. A tam by měly být psruh potoční. Jdeme, pádlujeme. Jsme se vydali portáží na jezero Marmot. A teďka přemýšlíme, jestli se máme přinést sebou loď, anebo najít nějaké místečko na rybaření. Tam se podívat okolo. Kanadský les. Běž? Se vydáváme zpátky portáží na jezero Opeongo. Jsme skoro zpátky u jezera. Jsou nějaký, to jsou ty, co tomu říká, to je houba. No, se můžu vzpomenout. No, zpátky je naše lodička. Tak jsme zase zpátky na našem stanovišti. Ten jeden den se tady cítíme jako doma. To je hezký. Jaká je voda? It's fine. No, já to vím, jak se potopíš, tak už pak už to je fajn. Tak. Chci plavej, jo? Máme tady poslední večer a děláme si ohníček. Tak jsme se probudili do posledního rána. Je celkem pěkně, trošku fouká vítr, takže budeme muset plánovat, kdy a kudy pojedeme, protože dneska pádlujeme zpátky těch 5-6 kilometrů. Zatím to vypadá docela slušně, takže zbalíme věci a za chvilku pojedeme. Takže se loučíme s naším stanovištěm, všechno jsme uklidili, takže se nám tady líbilo a se sem podíváme někdy zas.
Káno je naložená. Myslím, že můžeme jet. Tak jsme na cestě, trošku nám foukal vítr přes to jezero tam, tak jsme se tady zaplavili do takové zátoky. Pokračujeme dál. Jsme pořád na jezeře Opelongo. Podmínky k pádlování jsou docela příjemný, trošku občas fouká, ale jsme si nějak zvykli a naučili se to. Jede se nám docela fajn. Tady nedávno byla velká vichřice na tomhletom jezeře hlavně. Spousta těch míst ke stanování je zavřených, protože jsou všude polámaný stromy. Vidět takhle polámaný strom, velká bílá cedule, že se tam nesmí stanovat. To je to všechno vyvrácený. To škoda. No, jsme za půlí cesty, ale tady se spustil nějaký strašný vítr. A už jsme byli taky unavený, jsme se stavili tady na tomto stanovišti. Uděláme si tady polívku, odpočineme a pojedeme dál. A Dulka nám krásně tady vaří polivčičku. Pochutnáme ještě. Už se blížíme k cíli. Anulka je unavená, viď? Strašně unavená, no. Já taky. Tam je kousek, tam je náš cíl. Jedem, poslední zátah. No, blížíme se civilizaci, konečně. Jsme oba dva unavení docela. Dneska jsme si zapádlovali asi, no, řekl tak 4 hodiny, 5 hodin možná, 4 hodiny. Tak jsme u konce. Měli jsme krásný výlet, jsme unavení, ale jsme zpátky, zdraví, v pořádku, vracíme kánoj a jdeme si někam koupit čerstvýho hamburgera na kolu a hranolky. Čau. Jsme zpátky. Tak, bylo to fajn. Zase čau příště. Tak perfektní zakončení našeho výletu. Stavili jsme se tady pěkně v restauraci v Algonquinu a dáváme si perfektního hamburgera. Čau.